Ahoj, Štejku, bez mého videa, tady je moje má poznámka. Byl jsem v asi ve 7. ročníku základky. Mí spolužáci si házeli jako plisovým medvědem. Furt mi ho házeli ke mně. A v tu ránu mi došlo trpěv. A pokusil jsem si ho hodit zpátky jenže tyhle. Jenže tam byly dokola otevřené dveře od velkého okna. Když jsem vyšel se vyslá medvěda do vzduchu, odrazil se od dveří. A vletěl z okna. Moje třída byla asi ve stutém patře. V stutém a třetím patře budovy. Když dorazil profesor na spolužák a spolužáci mě práskli, sevzval mě. Dal mi poznámku a řekl, ať pro toho medvěda po škole nebo zítra před příchodem do budovy dojdu. Nakonec ho nasel a vrátil. Pravděpodobně skolník za mě. Kdo by dělal, že by házel medvěde ve škole VTF v okna? No co jako? Kdo se ptal? Byla jsem asi v 7. nebo 8. Šli jsme ven a já jsem byla vedle kluka, kterého jsem milovala. Dali jsme si pusu, poznámka zněla, jsme venku a holka políbila kluka. WTF? Spolužáci prváku prodali učitelovi auto, bylo to Ford Sirius z roku 1986 za 20 tisíc měl z toho podmínečný vyloučený. Já jsem na základce dostal se střídě poznámku a jako se směju se jí doteď. Dostal jsem jí hodiny informatik. Určitě přišel řekl nám, ať nakopnem kompy a že budem programovat. No. Zbytek třídy normálně započítat se, ale já to do toho fakt kopl. A poznámka zněla do demoluje školy počítačovou roucem dnu. A ještě mě obvinuje, že jsem ho k tomu navedl. Nevím, co jsem udělal špatně. Doby někdo dělal, neby ničil počítač. Počítačové místnosti, VTF. VTF. VTF, kdo by to udělal, VTF. Dnes už řekl. Ale stejku, jedna spolužáčka dostala dobrou. Hraje syna Jana Zisky stručno na místo stýtu použila vyromenou skřínku. U toho zpívá, kdo jsou boží bojovníci. Ve třídě jsem si s klukem přestal kohrával na vojáky. Rozdělili jsme se vždycky na dvě půlky. Jedna půlka třídy hrá Američany, druhá půlka Němce. No a jednou se to tak přihodilo, že učitelka vesla do třídy asi 5 minut před zvolení. Zrovna, když jsme za paluboje křičeli, párte na ty nacisty. Poznámka ve změny nadává spolužáku, že jsou nacisty. Se mi pochopitelně vysvětlit doma mi podařilo, nebo mi ani sama nechápala. Vzhledem k tomu, že
jsem v tohle době ani neměla tušení, kdo to vlastně nacisty byli. A jen vím, že jsem to tenkrát slyšel nějakém druhoválečném dokumentu, že Američané válčí nacisty neuvědomili odpor k fašismu, jsem vyfasoval přes hubu Zalacha na měsíc. Samozřejmě jsem nebyl trestán na odpor k fašismu, ale za nazývání spolužák nacisty je to to vtipně, VTF. Dávej to, že byli like, čus, toto je nová.